má to z domu jen pouhých 10 minut. Je tam teplo, sucho a slušní kolegové. Je tam elektrika, voda a papír na záchodě. Bydlím blízko, chodím pěšky, za jízdné neutratím. Zároveň bojím se chvíle, kdy se už firmě nevyplatím. Zatím však nejsou k obavám žádné velké indicie. A tak se mi nyní vcelku dobře žije. Počítač obvykle zapínám, ještě než si sundám bundu. Ach bože, kolik let si ještě pod tímto sluncem šulina mastit budu. Máme v práci celou řadu šéfů. Jsou si navzájem podobní. Mají své informátory, kteří jim donášejí. Mají strach, že je někdo vystrnadí. Hodně jsme se toho od nich naučili. Nevěříme nikomu. Díváme se z okna. Vidíme ptáka a myslíme na rybu. Pár minut před přistáním něco zahrčí v motoru. Talíř se otočí nejhorším směrem. Naši šéfové jsou Marťani. Naši šéfové jsou Marťani. Pod vlivem drogy vystavuješ se nebezpečí, že tě odhalí antidopingová kontrola. Antidopingová kontrola nerozumí experimentům. Je to kontrola. Antidopingová kontrola nezamouří oči nad tvým vytřeštěným zrakem. Antidopingová kontrola se ti hrabe v moči. Jako kontrola. Antidopingová kontrola kontroluje, zda jsi při psaní básně nebyl uměle inspirován něčím, čím bys jinak nebyl inspirován.
antidopingová kontrola chce očistit umění. Pokaždé, když se důchodce ve městě na chvíli zastaví, aby se nadechl, nebo zakroutil hlavou nad stavem věcí, nehoda stane se. Nejméně dva lidi do sebe vrazí. Oni vždycky tak stojí. Není se čemu divit. Čtou noviny, podtrhávají si v nich celé věty, vytahují nůžky, stříhají články a dělají nástěnku. Komunisti nebo političtí vězni? Naši šéfové jsou Marťani. Thank you.